Ahoj, děti! Probíráme stranu, která je nadepsaná C1 a pustíme se do druhého cvičení. Tento typ cvičení jste ve Slabikáři první díl dokázali samostatně. Tak se do toho samostatně pustíte i nyní. Prosím, přerušte video. Samostatně vyřešte, vraťte se porovnáme řešení a přidáme ještě nějaké interaktivní cvičení. Tak prosím, přerušte video. Výborně, máte hotovo. Co jste udělali nejdřív? Ano, přečetli si zadání. Je tady opět obrázkové, piktografické, takže to si přečtu i já říkej a vyber takže budeme si říkat, co je na obrázcích, a vybírat. Ano, to poznám podle středu myšlenkové mapy, co je na začátku znázornění slova. Takže to, co začíná na co. Modrá šipka směřuje k obrázku, na kterém je. Uh -huh. A začíná na co? Dobře, cedník, co. Dále napovídejte mi, co je na obrázku a jestli to na co začíná. Poslouchám? Mhm. Citron, co? Takže také vybráno. Hnědá šipka, co je na obrázku, jestli to začíná na co? Říkáte, že ne? Hm. Želva, že? Takže nic. Jdeme dál. Tady bílá šipka je u obrázku, na kterém jsou cvičky. Cvičky, Slovo cvičky začíná na C. Dobře, a teďka tady cihly. Také, děkuji za nápovědu. A ještě poslední obrázek. Růžové nebo fialové, jak to vidíte. Šipky je kočárek a ten začíná ne. Takže na co? cedník citron cvičky cihly. Máte? Výborně. Takže budeme poznávat obrázky a já to pustím trošičku rychleji. To je těžký. Cena. Cvičky. Cukr. Cihly. Cukrový. Cibule, cedník, celer, citron a ještě jednou, kdo si zapamatoval? Cena. Výborně, takže to byla slova, která začínají na C a trochu si to procvičíme. Důkladně poslouchejte. Cvičky. Citrón. Cena. Tak, a který rámeček pastelkou ukážete? Barva? Mhm. Cvičky. Citron. Cena. Výborně. Jdeme dál. Cukr. Cedník. Cibule. Tak, zase pastelkou. Dejte najevo, že víte kde je, kde jsou slova v tom pořadí. A tak to jste mě neporadili dobře. Tak ta, ano, ne modrá, ale zelená. Cukr, cedník, cibule. Celer, cukrový, cihly. Tak, barvu. Ještě se přesvědčte, aby to nedopadlo jako před chvílí. Celer, cukrový, cihly. Ještě něco? Ne. Agátka nás chválí, takže jsme zvládli toto cvičení, ale ještě se k němu vrátíme, protože v následujícím videu si probereme další interaktivní cvičení.